Využití funkce kosinus ve výpočtech. Kdo z vás pochopil sinus, tak by s tímhle neměl mít vůbec žádný problém. Jediná změna v podstatě je v tom, že ten kosinus je přilehlá ku přeponě. Přilehlá strana ku přeponě. Ale jinak princip skládání těch vzorců a potom toho výpočtu funguje úplně stejně jako u sinu. Tak, vypočítat úhel. Úkol zní, vypočítejte úhel alfa pomocí funkce kosinus. Takže napíšu kosinus funkce alfa je, a teď vím, že je to přilehlá strana ku přeponě. Přepona je vždycky proti pravému úhlu, takže to je ta pětka. A teď mi tady zbývají dvě strany. Už jsem vám minule vysvětlovala, že ta, co je naproti, je protilehlá, ta, co je u toho úhlu, tak je přilehlá. Takže přilehlá je k alfě trojka a přepona je pět. Vydělíme 3 děleno 5, vyjde mi 0,6. A teď si zase pomůžu kalkulačkou, potřebuji spočítat, kolik je kosinus, jakého úhlu kosinus je 0,6 desetin. Takže, protože počítám stupně, potřebuju se dostat na to arcus funkce kosinus na minus první. Zmáčkla jsem to 2 na d a zmáčknu kosinus na minus první. Ano, to tady není moc vidět. Teď už to vidíte, že tam mám to na minus první. Tak, takže kosinus na minus první, objeví se mi arcus kosinus z 0,6 rovná se a zase vyjdou stupně. Tak jak jsem říkala minule, moji žáci, stačí, když budete zaokrouhlovat na celé stupně, takže tady vychází úhel alfa 53 stupňů. Tak, dopočítejte druhý úhel. Ti z vás, kteří si to budou chtět usnadnit, tak stačí, když od 180 odečtete 90 a těch 53 a vyjde vám to. Já po vás chci, abyste to spočítali přes funkci. Počítáte beta. A chci, abyste použili kosinus. Takže kosinus úhlu beta je přilehlá strana, to je ta čtyřka, lomeno přepona, to je 5, vydělíme 4 děleno 5, a vyjde 0,8 a zase počítáme, kolik to je. Kosinus z 0,8 vychází to 36, a nějaké desetiny. Osmička mi tu šestku zvedne, takže beta mi vychází na 37 stupňů. Kontrola pro vás. Když sečtete všechny tři úhly v trojúhelníku, to znamená 90, ten pravý, 53, ten, co mi tady vyšel, a 37, co mi vyšlo beta, mělo by vám být 180 stupňů. 10, 18, takže je to správně. Tak, výpočet přepony. Přepona je proti pravému úhlu, počítám to Cčko. Chci, abyste použili kosinus a je zadaná tahle strana. Tak, nejtěžší pro vás bude vybrat správný úhel. Potřebujete, aby v tom vzorci je přilehlá, aby ta strana byla přilehlá k úhlu. Takže nebudu používat 53, ta je naproti, ale použiju 37, protože ta je přilehlá k tomu úhlu. Takže kosinus 37 stupňů je přilehlá ku přeponě. Mám tam jenom jedno písmenko, je to v pořádku, další dvě čísla. Teď to potřebuji spočítat. Tak, už minule jsem ukazovala, když se počítá přímo kosinus, tak tady to na minus první je tam špatně, já chci klasický kosinus, když jsou ty stupně, takže to zase pomocí toho tlačítka 2 nedopřepnu a počítám kosinus ze 37. Moji žáci zaokrouhlují na 4 místa, 1, 2, 3, 4, 6, 3 s ní nic neudělá, takže můžu napsat, že to je 0,7986, 4 lomeno c, a už jsme minule říkali, že když počítáme to c, tak vlastně tu čtyřku dělíme tím 0,7986. Proč? Protože zbavím se zlomku, řeším jakoby rovnici, vynásobím tím jmenovatelem a teď tohle číslo potřebuji přehodit na druhou stranu. Tady jsem násobila, na druhé straně dělím. Tak, je to délka strany, tam mi stačí, když budete zaokrouhlovat na jedno desetinné číslo. Takže nám to vyjde, že ta strana je 5 cm. Hotovo. Tak, a výpočet odvěsny.
chci po vás, abyste mi spočítali odvěsnu A. A teď zase pro vás bude důležité vybrat správný úhel. Když počítáte Ačko a chci po vás, abyste to spočítali pomocí kosínu a v kosínu je přilehlá, musíte použít úhel, který je přilehlý k té straně, kterou chcete spočítat. To znamená, já chci Ačko, musím použít tady ten úhel. Kosínus 37 stupňů je přilehlá strana k přeponě. Spočítám, kolik je kosinus 37, to už jsem počítala, takže jenom opíšu a vyřeším rovnici, takže se zbavím zlomku, vynásobím 5. Takže mi ta strana A tady vyjde 7, 9, 8, 6 krát 5, 3,993, zaokrouhlujeme na desetinné místo, ale devítka mi tu devítku zvedne na desítku, tím pádem mi tady vychází 4 cm. Máme hotovo. Kdybych použila tenhle úhel a nutně po vás chtěla tu funkci kosínu, tak přes ní spočítáte tu B. Dívejte, když vezmu kosínus 53 stupňů, tak kosinus je přilehlá, takže B k přeponě. A stejným postupem vám z toho vyjde velikost strany B.